Zdravím dámy a pánové, profesor Z, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát se vrhneme na pistole Sykov, které se z ničeho nic objevily ve hře a jsou nesmyslně silné, opravdu nesmyslně. Hrajte s nima, dokovať to jde, protože se blíží nerf, společně s nadcházející sezónou. Takže zneužívejte toho, dokud můžete. Užijte si video, přeji vám krásný zbytek. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, see me flying, never drop down. Prosím pěkně, dámy a pánové, milí studenti, tady ten malý cvrček, jak by ho nazvali muži v černém, má neskutečný potenciál. Základní pravidlo je, prostě když je to pistol, tak nemůžeš hrát jednu pistol. Proč bys hrál jednu pistol, když máš dvě ruce, že jo? Takže první co? Akimbo. Haha! Už teď máme dvě pistole, OK? Jsme teprve na začátku. Všeobecně většina zbraní potřebuje tlumič, tak abyste nešli vidět na radaru a tlumič vám přidá i lehký damage range, což znamená trošku zvětší dostřel, jo? Takže dáme tomu tlumič, který už je sám o sobě větší než ta zbraň taková, jo? Máme akimbo pistole, jasná věc. Musíme střílet od pasu. Což znamená, potřebujeme, ha? Třído? Potřebujeme co? Hip fire accuracy, neboli přesnost střelby od pasu. Tím docílíme nejlépe 5mW laserem, který je sice viditelný pro nepřátele, ale nepřátelé ho uvidí přibližně 0,2 vteřiny předtím, než je strašně rozšleháte. Tak, a teď se dostaneme k tomu klíčovému. OK, máme základ. Základ tady té zbraně. Prosím vás, barel. Ježíšmarja. Nevím, opravdu nevím, který ruský genius tohle to vynalezl, ale ta pistol má 140mm automatický barel, což znamená, že z tohoto malého cvrčka se rázem stává automatická zbraň na krátkou vzdálenost. Vladislav Sorokin, to je jo, jo, to je on, to všichni známe. Jeb to tam. Tuhle chvíli máme dvě zbraně, jenomže co když budu hrát kvory? Co když prostě vběhnu do baráku a bude tam hodně lidí? A já povídám, není problém, protože naši ruští kamarádi vymysleli, že na tu malou pistol dají 80bubnové náboje. Chápete to? 80bubnové náboje. Takže máte dvě pistole. Každá má 80 nábojů, což znamená 160 nábojů na krátkou vzdálenost, 1700 výstřelů za minutu. Můžete běhat a střílet od pasu. Tohle to naprosto mění vše. Tohle to mění úplně vše. Dámy a pánové, veškeré brokovnice ztrácí smysl, FFR ztrácí smysl, protože tenhle ten cvrček s tím bubnem. Oh, bože, tohle bude boží. Tohle si strašně vychutnám. Tohle si nesmyslně vychutnám. Jako vběhnout do baráku s takovýmhle dvouma kvérama. 160 nábojů, 1700 výstřelů za minutu. OK. OK, I'm in. Tohle to bude boží. Tohle to bude naprosto boží. Karka. Já nevím, já s tím našimi strany, ochu! Jsi ty? Ano! To je ono! Já to hraju chytře! Já jim všechny downu, protože moje sykovy jsou silnější! Ještě jeden. Co to tam je nahoře? Co se tam děje nahoře? Good one.
Let's go. Jedno RPGčko. Zdravím. Co to je? On je nesmrtelný s tím AMXem jeden. Ne, ne. Jo, on je nesmrtelný.